Od loňského jara, kdy v republice začala současná koronavirová pandemie, má město na hradeckém letišti vyhrazený objekt, který slouží k izolaci covid pozitivních nebo karanténních osob bez domova, či vykázaných z trvalého bydliště z důvodu domácího násilí. Zatímco za celý loňský rok toto zázemí využilo pouze pár jednotlivců, především z důvodu preventivní krátkodobé karantény, letos na přelomu února a března sem bylo umístěno 14 osob bez domova, které měly pozitivní test na covid. Město se o ně stará, zajišťuje jim stravu, mají tam ledničku, mikrovlnku a mají tam také mobilní telefon, aby v případě potřeby si mohli zavolat pomoc. Nicméně dbáme na to, abychom tam měli ubytované pouze lidi buď bezpříznakové, anebo s příznaky velmi mírnými. Objekt na letišti je pod pravidelným dozorem strážníků hradecké městské policie, kteří dohlíží na dodržování podmínek karantény a izolace. Vše probíhá v úzké spolupráci s pracovníky Charity a krajské hygienické stanice. Město Hradec Králové v současné době pomáhá v celé řadě oblastí. V provozu jsou vybrané městské školy a školky, kam chodí děti záchranářů nebo pracovníků v sociálních službách. Především seniorům jsou na speciálních telefonních linkách k dispozici zaměstnanci odboru sociálních věcí a pomáhají jim řešit obtížnou životní situaci. Mezi podnikatele, kteří museli z důvodu vládních opatření uzavřít své provozovny, město formou přímé finanční pomoci rozdělilo více než 10 milionů korun.